A zdare s lidi, my vás vítáme u nového let's play ze hry GTA San Andreas Multiplayer a jsem tu já, Killátor. A Atomas. Právě řidič. A dneska to vypadá na takovou menší informačku a konečně, když se podíváte, tak už jsme na normální superparty, jsou tu hráči a je to parádička, úžasně, konečně jsme se sem vrátili po dlouhé době a útočnících, kteří právě využívají DDoS, ale o tom všem budeme dneska mluvit, takže počkejte, hlavně nezavírejte toto video, já vím, že mě to s váma, že vás nebavím tolik, co bych měl, ale to nevadí, takže pojďme k věci. Takže delší dobu nejel server superpařby a Tomas vám k tomu řekne víc, ale já jenom řeknu to, že si Tomas řekl, zůstaňte s námi, počkejte a pojede to. Co se týče, za poslední měsíc se stalo hodně moc věcí a kolikrát mě o tom Tomas říkal, co se děje, já jsem o tom všem věděl a psal to i na web, nechal vás informovat o tom. A teďka předávám vlastně slovo Tomasovi, který řekne úplně detaily a já bych to tolik nerozvedl, takže já Tomasi dávám ti slovo. Dobrý, díky. Každopádně problém by tu byl s dosutakama, který byl vlastně celý červen, šestý měsíc, který nějak se úplně neřešili a server o ně tak trochu jako došla trpělivost a odpojili mi server s tím, že dokud si to nevyřeším, tak mi ho nepřipojej. Ve výsledku ten server byl odpojený asi 4 dny a vlastně by ze strany hostingu řešení moc nepřicházelo, takže jsem si koupil od jiného poskytovatele server, na který mi slibovali dost ochranu, celkem výkonnější stroj, všechno super. Takže vlastně 11.7. někdy v 11 večer jsme tam přestoupili, teďka právě hrajeme na serveru, který už je na novém hostingu, jak je vidět, je to tady bez lagů. Bez lagů ze strany serveru, samozřejmě ten doma internet, jasný, jo. Tak mu to bude lagovat pořád, ale to už s tím mu už nepomůžu a tady nás někdo chce zabít, tak asi budeme plavat teďka a... Jo, já rád plavu, jasný. Jo, tak každopádně můžeme vylíst a nebo je zabít. A teď jsem trochu ztratil nit, ale každopádně... No, já bych raději nevylezl. Ne, dobrý. Myslím, že tu na nás ani nečekají, takže to je dobrý. Já jsem začený, čekají nahoře. Mají tak trochu jako bazuku, ale myslím, že když budu rychlejší, to bych nemohl zabít. Nechtěl jsem ti skákat do řeči, ale vyrušili nás tady ti toho šanci, ale to nevadí. Kde jsi to vlastně skončil? Zdrhli se raby. A vezou dávku, možná proto se tu objevili, asi čistili Tomasi, trasu. Kde jsi to skončil? Já jsem ho chtěl zabít, ale dobrý. Takže jsem to skončil, jo, jasně, teď jsme na novém hostingu, bez lagů, máme tu antidos ochranu, akorát, že antidos ochrana dobrý, funguje, ale je tu taková trochu nevýhoda, jakmile na nás přijde dos útok, tak to vyhodí většinu serveru. Takový vedlejší účinek trošičku. Takže každopádně to tady řeším s těma technikama na novém hostingu, řeší se to s těma, co vymysleli tu antidos ochranu, takže to ještě budou konfigurovat tak, že až přijde dost útok, aby to jakoby nikoho nevyhodilo. Aby to opravdu jenom připouštělo k našemu serveru jenom fakt ty správný připojení a ne ty útokový. Jasně, ty jsi mě říkal, že si tady chvíli hrál a teďka najednou bác, přišel ten útok vlastně a spoustě lidem to spadlo, takže nelekejte, jo, se. To je pravda, to jsem právě takhle, protože ono víceméně, když je ten útok, ono to vyhodí jenom někoho. A některý zase ne, nevím podle čeho. Ale právě hlavně já jsem jel teda jakoby tady zrovna závod, jsem byl na závodě, psal jsem se s jedním hráčem a najednou vidím jakože najednou, že se odpojil, ne? Mm-hmm. Tak právě kouknu tam tabulátor, vidím, že tu je ze 200 lidí 70 lidí, říkám si, to je nějaký zajímavý. A princip je v ten, že prostě byl útok a víceméně to ani nebylo pocítit, že byl útok, teda kromě toho, že většinu se vždy spadla hra, ale tak trošičku. Jakože se to třeba nezalagovalo nebo nic, prostě žádnej, nezačalo to? Žádnej lag, vůbec nic, prostě přišel mi e-mail, že IP adresa je pod útokem, že se zapla ochrana, že to všechno jede, ale v praxi víceméně to není vůbec pocítit, což je jako super. Díky. Nemáš za čo. Takže tak, nalekejte se toho, prostě bohužel nějaký člověk si myslí, že je něco víc a kazí prostě tvorbu, dá se říct. A je to sviňárna, jedním slovem. Přesně tak. No je vidět, že on trošičku ty útoky přizpůsobil, protože teďka jak zjistil, že
nemá smysl mít dlouhodobý útok, protože to jakoby vyhodí ty hráče jenom na začátku, takže už teďka dává krátký útoky a častější. Nějakých intervalech si říkal 2 hodiny nebo tak. No nevím, zatím to vypadá tak 4x za den, no, že vždycky. A tak ono víceméně to je útok. A nějakou chvilku některý hráči ten server viděli offline, když víceméně v reálu běží a je na něm třeba i připojený 70 lidí. Ale každopádně to není jako je to věc, že to člověka odpojí, asi to trošičku je to nepříjemný, když šel nějakou misi nebo něco, ale každopádně ten server fyzicky jede, jo, takže to skore se uloží, takže tady jako není riziko, že by někdo o něco přišel. Tady je to čistě problém v tom, že je potřeba ještě trošičku dokonfigurovat ten antidos, protože na tom hostingu ještě dřív, než jsem tam přestoupil, tak jsem si tak vyptával, zjišťoval, jak to vlastně všechno funguje, jak se to řeší. A mě tam právě říkali, že mají tam různé hry, jako Counter-Strike, Minecraft a já nevím, co ještě všechno existuje. A že na každou tu hru mají vyvinutý samostatný systém filtrování DOSu. Akorát, že na GTAčko ještě úplně ne. Takže vlastně my jsme, když se řeknu v tomhle průkopníci, jsme první, na který se bude ten pořádný antidos sestavovat. Takže ono to nějaký den asi potrvá. Ale jako je vidět, že ten pokrok tu je, protože když se vezmete, že když byl DOS útok na starým serveru, tak nás odpojili na 4 hodiny a jako bez řešení a tady, když je DOS útok, tak hold, tak si člověk 15 minut nezahraje, ale potom je to relativně v pohodě, jako jo. Mhm. Jako ten pokrok tam je. Ale je to fakt šílenost, nevím proč to ti lidi dělají a dělají to spoustě lidem. Já jsem rád, že YouTube je celkem tímto zabezpečen a já mám konečně pokoj. Myslím, že shodit YouTube asi nebude jen taková sranda. Asi ne, ale vsadím se, že někomu by se to určitě povedlo. Pak tu máme... Jo. Další věcí je, spousta lidí už po mně chce kontakt na Atomase. Jako dal jsem tam číslo. To číslo bylo na ICQ. Bylo to číslo 416 455 073. Chtělo po mně, jaký si typek už si teďka naspomenul jaký, ale chtělo po mně, že chce číslo na Tomase. Tak jsem mu ho dal. Asi tak za 2 dny mě napíše. Volané číslo neexistuje. Jako, co si mám o tomto myslet? Samozřejmě, nenapsal jsem, že to je číslo na ICQ, ale opravdu bych asi nedával Atomasovo telefonní číslo a ještě s takovýmto začátečním číslem 416. No, ať to vyřešíme tady, tento kontakt na Atomase. Nevím, co po Atomasovi budete chtít. Jelikož, dá se říct, spamy nebo tipy s názvem Ahoj, jak se máš, jsou celkem primitivní a pro Atomase celkem nedůležité. Takže proto, pokud budete chtít fakt něco důležitého, opravdu co se týče serveru, ať už nějaké úpravy, změny, mechanikum, já už nevím ke všemu, tak to směřujte buď na tady toto ICQ, anebo nejlépe, fakt ale nejlépe, na web superpařby Gatomasovi do soukromých zpráv. Už to říkal několikrát a je to fakt nejlepší a nejrychlejší řešení a získáte, doufám, odpověď, že? Jo, tak jestli to bude smysluplný dotaz, tak jo. Každopádně je potřeba jako se naučit trochu tu komunikaci a fakt tam psát, jo, uvědomit si, že mě spíše spousta lidí. Jo, a víceméně fungují přes skazový systém, to znamená, že člověk napíše, co chce, napíše tam všechno a napíše to do první zprávy. Já si to přečtu a vyřeším to. Jo, není to takový to, že se mě přidá, řekne mu ahoj, seš tu. Tak jako na tohle zásadně neodpovídám vůbec, jako. Jako totální, to je potom je zbytečné psát, no. Prostě rovnou napíšu, co chci a já si to pak někdy přečtu a vyřeším to. To nechceme dělat ze sebe takové to pány, ale už máme trošku, jak někdo si napsal, o tom budu potom mluvit. Už mě píše jak kdyby spousta lidí, že ze sebe dělám pány a takové se jak kdyby nadřazu, ale fakt řešíme trošku jinčí věci. Je to čistě praktická věc, těch lidí spíše strašně moc a já si nemůžu tady s každým si sednout a říct mu, jo ahoj, tak jsem tady, jo, a více mě tohleto směřuje na nějaký dlouhý časově náročný pokec, jo. Když si řeknete, že třeba půl hodinky, ale když vám těch lidí přijde 50, tak je to moc. Já si nemůžu tohle dovolit dělat, jo, takže potřebuju fakt time management pořádně, napíše vzkaz, vyřeším, jde se dál, jo, tady na žádný pokec není čas prostě. Já jenom takto, když jsme tady, tak a to mě ukázal úplně perfektní věc a je to T/vozidlo.
Já to rozkliknu. To je super. Pozor. Pozor. Motor zapnuto anebo vypnuto. Takže šetříme, vypneme. Aha, ono se mě to schová, nevadí. Ale jsou tu světla, alarm, zámek, kapota, kufr, okno řidiče, okno spolujezdce, za řidičem, spolujezdcem. Fakt super. Řekl mi o tom dneska, já jsem dostal úplně fascinovaný. Takže co uděláme na Tomasovi? Je to horko. Otevřeme mu okno. Otevřeme mu okno. Škoda, počkej, bude to vidět, já teď. Jo, je to vidět, předtím tam byla prasklina, teď už tam není, takže když to teďka zavřeš, tak se tam znovu objeví. Jasný, jasný. Počkej, já to teďka zavřu. A je tam. No, já ho nevidím, tu prasklinu, asi se to nějakým divným způsobem pravilo, ale viděl jsem, jak to zajelo, takže vypadá to fakt hrubě. Ještě si zvedneme kapotu, budeme sbírat mouchy pod kapotu. Tak, kde to nebudou na čelním skle, víš? No, však právě já tak, no jasný, budu mají. Proč to nejde nastartovat? Člověk si mezi nikomu nevadí, my si to pustíme tady. A jdem dál, no výborně, vidíte, to máme do superové chlazení, je velice špatnou aerodynamiku, ale to nevadí. Tak, my si tady jdeme do kasína a podíváme se, co to má za nás zase vymyslel tady. Do kasína, jo? Do kasína, no. Tak, pojďme si něco zahrát. Si pamatuju, že tyhle ty hry jsem dělal v roce, myslím v prosinci 2012. Jsem dělal tyhle ty hry, to je tady dlouho. Já jsem toto strašně obdivoval, co dělal Tomas. Šílené. Teta si pamatuju, to ještě dávali televizi Sandokana, já jsem vždycky u něho seděl a přemýšlel jsem nad těma hrama, jak je udělal. A fakt on to udělal, to není možné. Tady všechno napsal, tady tyto kraviny, co máte, ty šipky, to všechno udělal. Já jsem se, že se z toho podělal. Ne, jak se to hraje, ukáž mu si nějak. Takže ještě na Wikipedii jsem si zjišťoval pravidla, jak se to vlastně pořádně hraje, aby to bylo podle pravidel. Aha. Tato sázka není sázku. Dáme nová hra. Aha, tak to nejde. Změnit sázku, napište vyšší 10. Tak, tato sázka 10, celková změnit sázku, konec sázky. Dobrý, vsázím 10 na toto. Jak mám sedět, prosím tě? Napíšeš konec sázek a pustíš losování. Napsat? Jo, tady konec sázek. Konec sázek, ne napsat, kliknout, sorry. Jo. Tak už to něco rabuje. Já jsem sadil na černou a vyhrál jsem, takže jsem pokrát kasinovo o $10. Pokr mě baví víc. Ty mě baví víc. Blbé hry, prohrál jsem $10. Jdu tady k automatu, jdu to házat. To ještě jde to. Chci zahrát pokr, ten mě jako tak baví nejvíc z těch her. Já neumím pokr. Prostě musíš mít vždycky tu správnou sestavu. Ale ty jsi hodně chytrý. Nová hra, napište časku, kterou budete hrát, maximálně 30 000 Kč, potvrďte, no tak jeden dolar, stejně to projedu. Dvě dvojce, takže už jsem vyhrál kilo. Podržíme, pustíme, podržíme, vyměníme, tak nevím, jak se to hraje, ale doufám, že vyhraju. Půz, nová hra. No tak musíš mít nejlépe stejné čísla, pak tady víceméně ty sestavy tady máš vypsaný, že jo? Jo, vyhrál jsem. $1. Jsem dobrý. Vysoká karta, jeden pár, dva páry, trojice, postupka, ne, tak to ještě zvládáš, barva, tak všechno musí mít stejný znak, ne? No, to byl nápad sem chodit. už jsem trošku unavený, takže jde to na mě i na hlase cítit, že už jsem unavený, ale potřebovali jsem tohle natočit, jelikož jsme zase hráli GTA 5. To je fakt, to je, já nevím, to je... To je druga, tak je ta pětka. A ne, to jako ne, to dohraješ ty hejsty, pak tam nemáš co dělat. Já jsem si tím prošel, jako... Ti říkám, dojedem ty hejsty a budem říkat, ty jo, to je nuda, jako. Ty jo, jestli budem říkat, to je nuda, tak je to v pity, protože my v tom let's play budeme úplně unuděný. Protože my z nás zažili fakt takové psycho, že to není normální. Fakt jsme se tolikrát zasmali, tolikrát jsme měli nervy. Nám se třeba stalo, že jsme měli počkat na jakousi týpka, když jsme skočili z autem ze skaly, dá se říct takový byli fuck and fly. Skočili ze skaly a teďka týpci furt neuměli otevřít ten padák a týpek se tam kdesi rozmázal na zem a my jsme měli doletět k člunu, jestli znáte ten hejs nebo setup. Hejs to byl, ne? Ne, myslím, že to bylo s tím, jak jsme skočili z toho letadla. A pak jsme měli přistát na té pláži a oni ty šašci neuměli otevřít padák. Ne, to jsme... A zmázli se o tu skálu přece. Ne, to jsme měli s tím autem, jak jsme měli vyskočit z toho Monchilladu. Jo, no, to bylo tohle. No ano. A my vlastně jsme měli jeden život, my jsme to všechno vystříleli. Jo. A ty dva tam umřeli, takže vlastně ten jeden život vyplácal a druhý nám zkazil misi, že jsme to dělali znova. Ano, a pak byl fakt, toto bylo štěstí neštěstím, stala se nám taková věc. Jeli jsme zase, už jsme dělali snad po 20. tuto misi, fakt už znudění.
A teďka jsme tam doletěli jako my největší dva páni za Tomasem k té lodi. Nastoupili jsme a teďka týpek se tam zase kdysi rozmázal, ale nezabil se, prostě jenom rozmázal, byl jaksi kilák od nás. Ne, já mám dojem, že se rozmáz, a ten, ale měli jsme jeden život, takže nás to ještě neukončilo misi a pak jo, šel vlastně pěšky. Ano, pak šel pěšky ten kilometr, ano, my jsme měli ještě jeden život. A ono to je na čas tam, jo, takže... Tam fakt byla poslední minuta a teďka on běžel a Tomas chytře, než byl s tou lodí rovně, jako proti proudu rovně, on jel jak kdyby na zpátečku proti proudu, jestli rozumíte. Couval po řece. Couval vlastně po řece proti proudu, ano. A tímto s tím člunem vlastně tak neházelo a ten týpek tam dobíhal, skočil do vody a teďka 3, 2, týpek vylezel, já už na to prděl, já jsem se, že vypnul rozkopu tady ten noťas, který chci vůbec prodat. A ne, samozřejmě já se ke svým věcem chovám, jenom tak to říkám zaokrouhleně, ale jedna sekunda, ten týpek fakt nastoupil. A zachránil tu misi. Zachránil tu misi. Já jsem byl 5 minut, jsem držel hubu. A i za Tomasem. Nevěřili jsme... Ale to by opravdu jako to zbývalo jako myslím poslední 30 vteřin, že ten týpek byl někde na skále a běžel k řece a já jako říkám, no tak to už je prohraný, tak jsem držel to esko prostě jen tak jakože, proč ne, no a najednou fakt jako štěstí, jako štěstí v neštěstí, no. Ty vole, to je fakt šílené, ale zvládli jsme to, fakt jsem byl šťastný, kolik šťastný, my jsme za to dělali kolikrát, no 10krát, 15krát. Já vím, že za tu misi jsme ztratili asi tak tolik peněz, že už pak ty peníze ani neubejvaly, nebo jsme z toho hejstu nedostali nic. To bylo zase u banky. To taky s těma motorkama, no to byla hrůza. A ještě bylo to, budem připomínat, nebudeme to teďka říkat, ale pamatujte si paní, která se mění vložky, to uvidíte tu misi, jo? Jo? To byla Michelle z GTA 4. To byla Michelle, ale... Jak se jmenovala v reálu, to byla Karin nebo? Tak nějak, ne? Ježiš, to ti opravdu neřeknu, ale byla to Michelle, to vím. Ale, no, budeme říkat GTA 5, co uvidíte, prostě to rozjedeme, až si koupím nový stroj, na kterém to pojede. Jako mě by to jelo i na tomto, jo, ale prostě není to ve Full HDčku ani v HDčku, nebo v HDčku, jo, ale prostě mám tam takový menší problém, že když nahrávám, tak se mě nedočítají, kdyby textury a trošku se to posekne, ale když hrajeme za Tomasem, tak je to celkem v pohodě a dá se to nějakým způsobem hrát. Ježišmarja, jsem to zakecel 18 minut. Mám tu ještě něco, jen důležité, kontakt, blablabla, já nevím. Příště určitě bude zase GTAčko, určitě i s Demonstrem potom, jak se domluvíme. A budu vám muset říct takové mé tajemství, které se mi stalo, protože lidé mi říkají, že na vás jak kdyby s prominutím seru. Není to pravda, kdybych se na vás vystřelil, tak beru za to peníze, to za prvé, a za druhé netočím videa. Nebo točím, ale ne tak aktivně. Jo, takže o tom budu potom mluvit, proč jsem vlastně začal natáčet a tak. Já už jsem to milionkrát říkal, ale prostě někteří to pořád... Teď jsem to úplně nepochopil, kdyby ses teda na hráče vysílal, tak točíš pro jenom pro peníze, tak je to bylo myšlený? Počkej, už nevím, co jsem ani teďka řekl. Myslel jsem to tak, že kdybych to dělal pro peníze, tak vlastně těch fanoušků si vlastně tolik nevážím a tak jak kdyby ty videa nejsou kvalitní a kdyby nestarám se o to tak, jak do teďka, dá se říct. Jo, jasně. A tak to bylo na mysli, nevím, co jsem řekl, jsou celkem unavený, takže už mám na jazyku sliny jenom. No a budu o tom tak aspoň trošku mluvit, bude to normální let's play, nějaké akce, poprosím Atomase, aby když tak nějakou blbost nám vymyslel, aby jsme se mohli aspoň trošku bavit. A já nevím proč, ale když prostě nemám co říkat, tak jezdím dokola po dálnici, já vím, že je to nudné, ale já nevím, co mám dělat. Ne, ono to ježdění je super, nad tím se dá úplně strašně dobře přemýšlet. No právě, na tom se dá dobře přemýšlet a já mám pěknou návaznost na to. Ještě divit se, máme super odvětrání tady pod kapotou. A fakt se dá super nad tím přemýšlet, aspoň já nekomolím, jak kdybych mě někdo zabil a hnedka přerušil větu, on mě zabil a pak se nevěděl, kde jsem skončil, jako vždycky. Takže budu to rozebírat všechno příště, jo, takže... Takže tak, no a potom ještě na tom seru se domluvím. Dobře, už nebudu kecat, dokončíme to 20 minut. Takže pokud se vám video líbilo, byla to taková informačka, dejme tomu. Takže jak chcete, pokud chcete dát like, podpořit mě,
abych se snažil v té tvorbě, co dělám, určitě navštivte stránku Superpařby, zahrajte se na tomto serveru a kdybyste viděli nějakého dementa, který útočí DDoS útokama na Superpařbu, tak mu dejte za mě ranu, děkuji. A dejte určitě odběr, sdílejte Facebooková stránka, skoro nejste na té Facebookové stránce, si tam přidejte nás, však to nic nestojí. Budeme jenom rádi. A tam občas dávám nějaké příspěvky a hlavně se připojujte do naší crew v GTA 5 z PU, super pařba, takže tak no. No ale vsadím se, že na tento konec se podívalo jenom pouze 3% lidí, takže to nemá co ani říkat. Takže si mějte a zdarec. Zdarec.